Když se teď nebudete dívat na mě, ale okolo mě, všimnete si dvou ze tří zajímavostí autobusové zastávky Bazar. Takže za prvé, nástupiště severního směru je výškově oddělené od normálního chodníku. Zdálo by se, že za to může silnice položená výš než je přízemí okolních budov a záliv, který zabírá dost místa. Paradoxně ale odděluje plochu k čekání cestujících od chodníku jenom jeden schod, přičemž na krajích je to ještě méně. Samotné nástupiště navíc ani není vyvýšeno nad silnicí a nedá se tak říct, že by bylo bezpečné. Navíc zábradlí nepříjemně rozděluje prostor a díky němu zde všechno působí stísněně. Asi by bylo lepší záliv zmenšit a zastávku postavit nějak klasičtěji jen pomocí šikmé plochy. Třeba jako opačný směr, který je přesně podle mého nápadu zasazen přímo do jízdního pruhu a výškový schod se vyřešil pohodlně bez zábran. Vizuální napojení nástupiště k okolním prostorům se sice moc nepovedlo, ale alespoň je tu dobrý výhled na dům na druhé straně silnice. Tedy za druhé, do roku 2009 zde stála stará budova patřící filmové škole a společnosti Kinotechnika Praha. Chátrá tu už ale mnoho let bez použití, takže není divu, že zde byl před dvěma roky dostaven nový bytový komplex, který vidíme. Nevím, co to má společného s bazarem a tento název lze spatřit jenom na samoobsluze na rohu ulice, která je ovšem trvale uzavřená a městská část aktuálně hledá nového nájemce. A nyní za třetí. Není možné určit, které z nástupišť míří do centra. Klánovice, kde zastávku Bazar nalezneme, se rozkládají lehce jihozápadně od konečné metra Černý most. Tam se dostaneme linkou 303 severně přes Šestavice a Horní Počernice. Nebo se nám nabízí podobná možnost 261 na jih přes Běchovice, což je o pár minut pomalejší varianta. Tímto směrem nalezneme i vlakovou stanici s rychlým spojením na Masarykovo nádraží. Oba směry jsou tak využité podobně a díky nově otevřené rezidenci dostává zastávka ještě větší význam než předtím. Akorát nástupiště zbytečně kazí atmosféru svou vizuální lhostejností nebo zábradlím. Na 39.